dnešním videomanuálu se spolu podíváme na to, jak si zakoupit nové předplatné a jak své předplatné posléze změnit, popřípadě zrušit. Dále si také ukážeme, jak si lze pro jednotlivá předplatná zobrazit a stáhnout faktury. V případě, že chcete zakoupit předplatné pro nově registrovaný tracker, vybírá se typ předplatného během samotného procesu registrace trackeru, kdy také automaticky získáváte předplatné na měsíc zdarma. Pro více informací, jak postupovat v případě registrace nového trackeru, se prosím podívejte na video uvedeno níže. V případě, že jste proces registrace nedokončili nebo jste své předplatné již v minulosti zrušili, bude zapotřebí zakoupit nové předplatné ručně. Obdobně je zapotřebí postupovat také v případě, kdy vypršela platnost vaší platební karty a nepodařilo se tak automaticky prodloužit vaše předplatné. Nové předplatné zakoupíme tak, že v mobilní aplikaci Mala GPS klepneme ve vrchní části obrazovky na ikonu 3 čárek a následně klepneme na záložku Můj účet. Posléze klepneme na tlačítko Předplatné. Z nabídky vybereme, pro který tracker chceme předplatné vybrat a následně již vybereme konkrétní typ předplatného, které chceme zakoupit. Vybírat lze ze dvou typů předplatných. K dispozici je předplatné typu Standard a předplatné typu Premium. S prémiovým předplatným získáte navíc funkci pro export tras, mapové podklady mapy.cz a animovaný přehrávač tras. Dále je nutné vybrat, jak často má být předplatné účtováno. Po výběru předplatného pokračujeme klepnutím na tlačítko Koupit předplatné. V případě, že ještě nemáte vyplněny své fakturační údaje, budete aplikaci vyzváni k tomu, abyste všechny povinné údaje vyplnili. Povinné údaje jsou označovány hvězdičkou. Po vyplnění údajů pokračujeme klepnutím na tlačítko Pokračovat. Následně jste již přesměrováni na platební bránu, kde vyplníte údaje o své platební kartě. Po vyplnění údajů o platební kartě klikneme na tlačítko Zaplatit a potvrdíme platbu v internetovém bankovnictví. Typicky se objeví upozornění z bankovní aplikace přímo na displeji telefonu, kdy klepnutím na toto upozornění přejdeme na potvrzení platby v internetovém bankovnictví. Všechny platby prováděné v mobilní aplikaci Mala GPS jsou prováděny skrze platební bránu Comgate, jež pro platby využívá zabezpečenou metodu 3D Secure. Proto je vždy zapotřebí platbu potvrdit ve vašem mobilním bankovnictví. Samotná mobilní aplikace Mala GPS nijak nepracuje s údaji o platebních kartách. Všechny vaše údaje jsou tedy maximálně zabezpečené. Po potvrzení platby přejdeme zpět do mobilní aplikace Mala GPS, kde již vidíme, že platba proběhla v pořádku a klepnutím na šipku zpět v levém horním rohu obrazovky se již vrátíme na hlavní obrazovku aplikace. Pokud se platbu nepodaří provést, zkontrolujte prosím, zda je platební karta aktivní a zda jsou na ní povoleny internetové platby. Kdykoliv v průběhu využívání vašeho trackeru se můžete rozmyslet, že chcete své předplatné změnit. Typicky můžete chtít například změnit délku období vašeho předplatného nebo přejít z předplatného Standard na předplatné Premium. Ve všech případech lze na nové předplatné bez obav přejít, o své peníze za aktuálně nevyužité předplatné nepřijdete. V případě, kdy přecházíte na delší období v rámci stejného předplatného, tedy například z předplatného Standard měsíc na Standard rok, po případě z předplatného Premium rok na Premium 2 roky, se předplatné skládá za sebe a kupujete si tak předplatné do budoucna. To znamená, že nejprve doběhne beze změny původní předplatné a teprve poté začne platit nově zakoupené předplatné. Přejít lze pouze z kratšího předplatného na delší a maximálně lze mít najednou zakoupená 2 předplatná, tedy jedno aktuální a jedno budoucí. Jiná situace pak platí v případě, kdy přecházíte na jiný typ předplatného, typicky z předplatného Standard na předplatné Premium. V takovém případě je částka za nově kupované předplatné Premium ponížena o nevyčerpanou část aktuálního předplatného a nově zakoupené předplatné Premium začne platit ihned, abyste mohli okamžitě začít využívat nové prémiové funkce. Pro lepší pochopení toho, jak se ponižuje částka za nové předplatné, si uveďme konkrétní modelovou situaci. 1.10. roku 2024 jsme si zakoupili předplatné Standard rok za 1188 korun. 1.4.2025 jsme se rozhodli, že si chceme zakoupit předplatné Premium rok, které stojí běžně 1428 korun. Od 1.10.2024 do 1.4.2025 tedy uběhla polovina roku,
přičemž polovinu původního ročního předplatného standard jsme již tedy využili a další polovina předplatného nám zbývá. Z původně zaplacené částky 1188 korun nám tedy stále zbývá polovina, to je 594 korun. Částka za nové předplatné prémium tedy bude o těchto 594 korun ponížena a my tak za nové předplatné zaplatíme 834 korun na místo původních 1428 korun. Předplatné změníme tak, že v mobilní aplikaci klepneme ve vrchní části obrazovky na ikonu 3 čárek a následně klepneme na záložku Můj účet. Posléze klepneme na tlačítko Předplatné. Z nabídky vybereme, pro který tracker chceme předplatné změnit a následně již vybereme, jaký typ předplatného chceme zakoupit. Následně potvrdíme své volby klepnutím na tlačítko Koupit předplatné. V případě přechodu z předplatného standard na předplatné prémium se zobrazí upozorňující hláška, že nově vybrané předplatné začne platit ihned. Toto upozornění tedy odsouhlasíme klepnutím na tlačítko OK. Následně jsme již přesměrováni na platební bránu, kde vyplníme údaje o své platební kartě. Po vyplnění údajů o platební kartě klikneme na tlačítko Zaplatit a potvrdíme platbu v internetovém bankovnictví. V případě, že chceme své předplatné zrušit, můžeme tak učinit opět v menu pro výběr předplatného. Zrušením předplatného nepřijdete o své nevyčerpané předplatné. Předplatné bude i nadále aktivní, a to do konce data své platnosti. Po skončení platnosti předplatného pak již nedojde k automatické obnově vašeho stávajícího předplatného a provoz trackeru tak bude ukončen. Pro zrušení předplatného klepneme ve vrchní části obrazovky na ikonu 3 čárek a následně klepneme na záložku Můj účet. Posléze klepneme na tlačítko Předplatné. Z nabídky vybereme, pro který tracker chceme předplatné zrušit a následně ve spodní části obrazovky klepneme na tlačítko Zrušit předplatné. Ke každému zaplacenému předplatnému je automaticky vygenerována faktura, kterou si můžete prohlédnout přímo v mobilní aplikaci, popřípadě si můžete tuto fakturu stáhnout do svého zařízení. Pro zobrazení faktury klepneme ve vrchní části obrazovky na ikonu 3 čárek a následně klepneme na záložku Můj účet. Posléze klepneme na tlačítko Faktury. Zde již na obrazovce vidíte všechny faktury za vaše jednotlivá předplatná. Klepnutím na ikonu v pravé části obrazovky si pak můžete fakturu prohlédnout ve formátu PDF. Klepnutím na ikonu ve vrchní části obrazovky si pak fakturu můžete stáhnout do svého zařízení.